Amálie Švábíková opět posunula své vlastní hranice a také hodnotu svého juniorského rekordu na 440 cm. Tak jak se cítíte, jak jste spokojená? Tak cítím se unaveně, ale jsem naprosto spokojená. Jako 440 je skvělý výkon, ani jsem s tím snad nepočítala, že to půjde takhle vysoko. Asi prostě se mi dařilo na první a ten jako svůj osobák jít na druhý, tak to je taky dobrý. Asi nebyl v ničem jiném, prostě to teď vyšlo, no. Co potom chybělo na té další postupné výšce? Už jsem byla hrozně unavená, měla jsem přece jenom hodně těch pokusů, 10 pokusů je dost a chyběl kousek, no, ale tak já jsem spokojená, já mám splněno a přece nebudu nic jakože hnát. A jaké jsou tedy vaše další nejbližší plány? Už budu odpočívat jenom a připravovat se na léto. Děkuju, gratulace. Děkuji.